Jak dlouho posloucháte muziku Martina Hrbáča? Plus minus. No, od kterého? Já jsem to od roku 77 jsem se sem vdala. Takže vy nejste Veselánka? Nejsem. A řekněte, odkáď jste? No. Z Vysočiny, z Přibyslavy, ale rodiče jsou Veselaně, takže ano. Jsem se sem tady přivdala. Takže vy jste... A začala jste poslouchat první Hrbáč? Ano, chodili jsme na besedu u cymbálu tady s manželem, takže cymbálka je naše. No řekněte, jaké to bývalo ty besedy, protože to já nepamatuju. Jak bývalo, to už je kolik roku to je tak? Roku. Kolik? 40? 40 roků. A řekněte, v té době chodilo hodně lidí na folklor třeba? Jaká chodilo, tancovávali jsme, ano. Chodilo, to ano. Bylo, tyto besedy u cymbálu byly vyhlášeny. A řekněte, proč byl zrovna Martin Hrbáč tak populární vlastně a tolik lidí do dneška protože byl asi jediný tady, nebo já nevím, no, tak byl. Ale ten hlas měl, i teď má dobrý hlas, ale když jsem čul z těch televizních záznamů, ten hlas byl skutečně nádherný. Ten hlas mu tak, teď už ho má takový, že... Ano, tak já v tom věku, já už bych ani nemohl ani otevřít pusu. Ano, ale jinak je to výborné. Ano, výborně, dobře. No a vy jste teda z Vysočiny. Ano. A řekněte mě ještě, jste ráda, že jste jako, nectýká se vám po té Vysočině? Rodiče... Tady byli, že byste se vrátila vlastně tam, kde jsem se vrátila sem a rodiče se po revoluci taky vrátili sem. A byli zpěváci, ano. Takže u nás se to tak jako... No a ještě se vám zeptám na veselskou kulturu. Mně přijde, že v poslední době veselská kultura a vůbec tady ten veselský kulturák a všechno, že ta nabídka je obrovská. Je cítíte dobrá. To, že to, že je to tady dobrá, vypadá... Já chodím na všecky, hodně má tady Zuška. Ano, přes Zuška je vynikající. Takže to jsou ohromné koncerty. Ano, to chodím na všecko. Výborně, tak vidíte, jakou jsme potkali ještě vděčnou prostě divačku. No a vy také chodíváte? Většinou chlap řekne ano, se všetkým souhlasí, ten, co řekla paní. Já vás děkujeme vám.